Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a my jsme opět v letadle. Nemáte taky déjà vu? Já mám déjà vu, ale chtěl bych si stišit hru. No, uvidíme. Proč jsme zpátky v letadle? My jsme se zachránili, vy jste přišli o nějaký epizody, vy jste neviděli, co se stalo. Ne, kežby. Hold. Prostě asi vyšel nějaký patch a jak si to vymazalo savey. Takže hold, budeme muset začít zase od začátku. No. A já se aspoň zase naučím, jak se to hraje. Tady koukám. Tady se nic nezměnilo, piloti stále nevidějí, mají zasviněný okna. Takže asi nejspíš zase spadneme. Hele, nedá se tady něco vzít třeba? Že bychom si měli aspoň sebou něco? Ne? Tak ne. No tak jdeme zase zpátky. Můžeme se tady podívat, co tady je. Nějaký Shark claims another... O, co to je? Nemůžu si čupnout? Hele, můžu si čupnout. Žralok tvrdí další... Cože? Další... Ha. Zajímavé. Vůbec nevím, co to bylo. A teď asi spadneme zase, jako obvykle. Hold. Prostě jsme se už nepoučili, že jo? A zase to jde. A jestli tady bude vidět, že padáme. Ne, není. Dobrý, není tam nic vidět. Zas tak si s tím nevyhráli. Jo, tady. Tak, no jo. Tady jsou... Tak. A ten motor furt není... A. Jo, ten začátek je fajn. Hlavně taky dobrý, že prostě to netrvá... Že to netrvá nějak zbytečně dlouho, že jo, ten... ten úvod, ta úvodní část. No, každopádně se vracíme do Stranded Deep. Stranded Deep se vracíme... Po nějakých patchích, updatech, vylepšeních, doufáme. Uvidíme, co je nového, co je stejného a co je lepšího, co je horšího. Tuhle hudbu až moc dobře znám. Dlouho jsme se neviděli, co? Žraloku. Ale já nemám nic, s čím bych s tebou mohl bojovat. A nech mě bejt, šmejde. To je první epizoda, nemůžeš mě zabít. První epizodě ještě ne, ty vole. Ne. Dělej. A to je tak, když se snažím hnedka na začátku něco proskoumat a on je tady žralok. A. Ještě před natáčením jsem se koukal na nějakou wiki stránku hry, jestli náhodou třeba takhle. Tání do hajzlu. Jestli náhodou takhle nepřibyly třeba nějaký nový kraftovací věci. Jestli třeba nespravili tady textury. Asi ne. Jo, a no, nepřidali. Teda buď to nepřidali, anebo prostě ta wiki stránka nějak jako už neaktualizuje ty věci, no, takže to je taky možnost, samozřejmě. Oni ty wiki stránky taky nežijou věčně, většinou docela brzo umřou. Ale brambory. No, ale tady naberu úplně všechno a budu mít plný inventář, jo. No, takhle. Kde se zabydlíme?
Tady se zabydlíme. Hele, tady by to bylo fajn, ne? Tady takhle jako, tady máme takhle krásně. Jsme docela na malém ostrově, což mě celkem štve teda. No na malém, no. No na menším, tam ten byl větší minule, myslím, že co jsme měli. Tady bychom se mohli zabydlet. Tady takhle to všechno vyházíme. Ne. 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 Tak. Dobře. A nabereme další věci. Pokud si dobře pamatuju, potřebujeme hodně kamenů. Ale co jsme našli? Baterku. O! Dobrý. Tak máme baterku. To se vždycky hodí, baterka. Mohli by přidat třeba tu pevninu, že jo? Jako, jasně, ostrovy, všechno, budíš, tyhle ty malý, jako nějaký, co, atoly nebo něco prostě. Ale sakra, přece jenom tady někde musí být, ale další brambory. Musí tady být přece jenom něco jako většího, ne? Něco pořádného, nějaký ostrov velký. Nic není, tady je sardinka. Jídlo si bude muset vůbec, jak nám je. My jsme v pohodě, jsme v klidu. Jsme úplně prosto v pohodě, jako. Ale šutr. To je jedna věc, co by mohli přidat, takže nějaký větší ostrov, jo, nebo nějakou pevninu, něco takového, kde bychom se mohli třeba fakt vyloženě usadit, protože vy přijde, že na těchto malých ostrovkách se prostě neusadíte, jo. Že to tady vyberete, zaberete, něco postavíte, no a pak teda jaksi už nemáte co dál, protože důležitý věci jako kameny se tady prostě neobnovujou. Takže musíte někam dál, no. A vzhledem k tomu, jak tady funguje to cestování a ta navigace a vůbec, ty bláho, to je pěkná otrava. A hlavně pak dost často prostě nenajdete ten svůj... Čekej? O, no nekecej. Haha. Ty bláho. Tak to je masakr. To šlo i minule. Tak to je hustý. To je hustý. Můžu se obtočit. Dobře. Ne! Sakra. Proč má tak zkroucenou tu ruku? Já nemůžu nic vzít. Aha, já už mám plno. Jsi něco zlomil, co? To jsi zlomil asi tu ruku. Jo. Ach jo. Ty bláho, tak to lezení dolů je docela blbé, no, teda abych pravdu jako řekl, no. Ještě máš zlomenou ruku, hele, neboj, to se spraví, to přejde. To bude dobrý. Hele, noha to nebyla, dobrý, může skákat. Ne. Kameny nemáme nikde tady ještě. Ne. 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 Tak. Kolik máme vody? Ale ne. Ne. Teď tam se vždycky ukázalo tady. 3, dobře. Tak, co můžeme dělat? No to ne, co? Tak, můžeme postavit sekeru, můžeme postavit kladivo, můžeme postavit campfire. Campfire potřebujeme, to je jasný. Campfire postavíme kam? Postavíme ho třeba sem. Jo. A pak tady kolem dokola budeme stavit to obydlí naše. Dobře. Tak, to je jedna věc. Hammer time! Tak, a můžeme postavit ještě sekeru? Nemůžeme, vlastně potřebujeme... Nebo možná jo? Jo, můžeme. Super. Máme sekeru. Paráda. Tak. Co zahodíme? Nůž zahodíme asi, ne? Zatím. Tak, jasně. Ne, to kladivo nepotřebujeme sebou, potřebujeme sekeru.
A pěkně se tady pokácíme. Jak schválně si teda kácení stromů zůstalo stejný, nebo jestli to je... Co to změnilo? Ne, zůstalo to stejný. Dobře. Furt jsme nadlidsky silný. Furt jsme nadlidsky silný. Dobře. Takže to takhle. Naporcujem zase. Furt je to takový pomalý. No. Trošku na prd. No tak co je? Šup. Dobrá. No aspoň, že se to neresetuje, jo? Že šestkrát bouchnu a když přestanu a pak po sedmý bouchnu, tak se to rozpadne. A ne, že šestkrát bouchnu, přestanu a pak musím zase znova sedmkrát, aby se to rozpadlo. To je fajn. Aspoň, že tak. Aspoň, že to má nějakou tu formu paměti. Čkej. Dáme sem. Ať se to takhle rozpadne tady. Jo, budeme potřebovat oheň. Budeme potřebovat jídlo. A budeme potřebovat možná nějaký úkryt. Nevím, jestli stihneme udělat úkryt, asi ne. Tady je málo těch lián nebo něčo. Tak. Dobře, to bychom měli. Počkej. Jo, ne. Co? To fakt? Jo, tady. Tak. To můžeme tady. Blé. Dobře. Tyhle si dá zase takový šutry sem. Co z toho můžeme postavit? Campfire, ten nechceme. My budeme potřebovat šutry dát k tomu campfireu, že jo? A z toho pak postavíme ten lepší campfire, ale na to potřebujeme hodně šutrů. Můžeme postavit základ. Potřebujeme něco jiného? Nepotřebujeme, co? Ale postavíme to takhle? Kde to postavíme vůbec? Můžu to postavit tady, ale tady se nám to pak zabrání. Můžu to postavit... Já bych to postavil tady a pak můžeme jít takhle... Nemůžeme jít až úplně. A uvidíme, kam budeme moct jít. Tady bych to takhle postavil. Tak a budeme to moct rozšiřovat takhle doprava, možná trošku doleva, ale hlavně sem třeba takhle a budeme mít větší a tady uděláme schody třeba. I když ty schody se nám... Ty schody se nám minule teda vůbec, ale vůbec nepodařily, to teda jako fakt ne. Tak, ještě pokácíme jeden strom. Tam jsem viděl jednu potopenou loď, tak bychom se tam mohli jít podívat. Takže máme kokosy k jídlu, tak to je fajn. Pak bychom mohli jít na nějaký kraby. Se podívat. Kuchnout nějakýho kraba. Udělat si zase nějakou spižírnu. Ale si musím vzpomenout vůbec, jak se dělají ty pitomí schody, protože jinak se fakt nahoru teda nedostanu. K tomu. To jsem teda trošku fakt jakože nevymyslel. Ale já mám takový pocit, že já budu potřebovat taky ty liány na to zpevnění, jakože ty že ty schody to vyžadujou aspoň dva kousky, tři kousky. No. Začíná se nám stmívat tak trošku. Je, furt má zlomenou ruku. Furt má zlomenou ruku, chlapec. Nezačíná, je půl čtvrtý. To je ještě brzo na stmívání. Nevím fakt, jak se léčí zlomená ruka tady. Tamhle máme ostrov nějaký. Pojďme se ještě podívat tady, jestli nenajdeme nějaký ty
rostlinky tyhle, na ty liány. Vždycky jsou tady dvě, nebo bývaly na těch ostrovech. Juka rostlinky, dobře, tady je jedna. Ten žralok tam furt je, ale tamhle schovaný za tou skálou. Ne, tamhle. Vidíte to? Šmejt jeden. Zem nedostanu pak na tu loď. Ale tady je další rostlinka, no výborně, tak máme tři. Super. Tady tyhle jsou aspoň skvělý, že vám dorostou. To je fajn. Já mám pocit, že stačí vždycky dva dny a ta rostlinka je zpátky. Tady jsou brambory, jasně, to tady necháme asi, nepotřebujeme zatím ty brambory. Půjdeme na tu loď. Můžeme se tam jít mrknout, ten žralok byl na druhé straně. Ale motor. Pádlo. A já mám plno, sakra. Oh, nádrž. Dobře. Čekat, tak to musíme někde poházet, ty věci. Že si je nabereme. Dřevo pokácený máme, tak to je fajn. Aspoň máme palivo pro náš oheň. Tady kokosy. Motor. A tyhle liány. Tak. Můžeme postavit teda steps. Hehehe. Super. Můžeme postavit support. Potřebujeme support. Obyčejný. Potřebujeme obyčejný support lesbians. Tak. Tím si uděláme nějaký velice jednoduchý obydlí. No, tak pojď. Jseš... Super. Střechu. Tak. No. A máme takovou... vyhlídku. Dobrý. kolik je hodin? 3/4. No, ty bláho. Hele, zahodíme to tady. A půjdeme se ještě podívat do té lodi a vezmeme tam ty věci. Za předpokladu, že tam nebude ten žralok. To se to skáče se zlomeninou, co? Simulat. Ale a sakra, on tam je, já ho tam viděl. Tamhle ploutev, to vidíte úplně takhle. A už je stejně tma. Už se nám... Kolik je proboha? 6 hodin a už je takový měsíc. Už je taková tma. No to jako teda nevím, hele. To jako, jo, vidíte to, já jsem si zapomněl postavit jednu z nejdůležitějších věcí. Postel. Ale máme baterku, to je dobrý. Máme baterku. A najednou se z této hry stává survival horror. No tak to já jsem si prvé myslel, že v té hře na těch ostrovech budou nějaký příšery. Že bude člověk muset vytvářet nějaký zbraně. Mám velký hlad? No jo. No počkej, už jdu na to. Tak. I když toho kokosu se asi příliš nenajíme.
Jak se, jak, kolik? Ale jo, ale jo, jo. Oni to mám nějaký pocit spravili. O tom jsme se bavili. Kdysi. A ne, nespravili. Furt to je na hovno. I když to, počkej, tak upečeme nějakou bramboru. Brambory. Ale to furt nejde, co udělat nějak takhle. Furt to člověk musí... furt to člověk musí to dát na to. Teď otázka, no, ne. Jenom to takhle položíme. Ono se to bude takhle plahočit trošku. Pak to možná spadne. Dvě? Přežijou to tam dvě? Jednu postavíme a jedna bude ve vzduchu. Jednu budeme držet. Co? Pustíme ji? Ne. Tak ne, no. Tak prej ne. Prej, to je moc malej oheň na dvě brambory. Nebo? Nebo? Nebo ne? Hold. Tady se dvě brambory neupečou. I když možná jo, možná jo. No. Tak jo. Já to tady budu muset nějak přečkat. Protože nemáme postel. To jsem si fakt zapomněl teda udělat. No a ze dvou klacků to neudělám. Mám ke pocit, že na to potřebuji kladivo. No, neudělám. A máme bramboru. A tohle není ona. Tohle je ona. Tohle tam musíme ještě vrátit. A už. To už byla úplně skoro hotová brambora. A chyběl jenom takový malinký, jako... A už je to hotový. Ach jo. Jak jsme na tom zladem, dvě čárky, sníme bramboru. Nic nám to nepřidá. Dobře, dvě brambory, jedna čárka. No, ale zdraví teda máme chatrný. Ruku máme zlomenou asi. Taková nepřirozená ta poloha. No a asi se sem zase vrátíme, no. A proskoumáme tady okolní ostrůvky a uvidíme, co je ve Stranded Deep novýho. A zkusíme to zase tady nějak přežít. Tak jo, tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme příště. Tak čau.